počátku války si jejich důležitost téměř nikdo neuvědomoval. Odstřelovači. Jejich jména vzbuzovala u nepřítele hrůzu. A ten strach si všichni velice dobře uvědomovali. V porovnání s ostatními možnostmi boje dokázali selektivně zabít více vojáků s menším množstvím munice a menším rizikem odhalení. Bojovníci druhé světové války v pondělí ve 20 hodin na CS History.